muzika patří už k těm tradičnějším a na Hlučínsku se tradice drží. Dnes se příznivci sešli v Chlebičově. Je to takové zpestření pro lidi, kteří přes ty prázdniny, ať si můžou posedět. Je tady občerstvení. Posedět, popovídat si a hlavně se zaposlouchat, to je lákavý nedělní program. A když se k tomu přidá ještě gulášek a opékané maso, málo kdo odolá. Pěkně hrají. Ráda posedím s přáteli u této krásné muziky. No, je to moc příjemná akce, je krásné počasí, příjemné prostředí tady ve stínu stromu, je to moc hezká akce. Hudba hezky hraje, co si víc přát. U muziky mi vždycky líp chutná. Dobré vínečko a cymbálovka dnes zkrátka přispěly k tomu, že na všechny dýchla atmosféra hanácka. Z Chlebičova Nikol Gábová.